V současné době plno lidí si hraje na něco, jako jak jsou čistý, jak jsou, jak, myslím, jako vůči přírodě, vůči všemu. Když zkrátíte čas, co se stane s emocema. Díky tomu zkracování času ty emoce se ohromně oplošťují. Dodělí si tu maturitu, ta mládež má nějaký vzor, jako, a teď mi to je k ničemu, no je to k ničemu, máš pravdu pro tebe, ale víš, jako imidžově pro ty děti, to jako ovlivníš hrozně moc dětí, který uvidí, že jako hraješ NHL, máš dost peněz, ale stejně si doděláš maturitu. Byla doba, kdy jsme si překážky ze života odstraňovali. A nastala doba, kdy si je tam musíme vracet. S rozumem a s edukací. Milujte život a chtějte od něj co nejvíc. A jestliže miluju život, nemůžu kvůli tomu ubližovat ostatním, protože miluju život jako takovej. A jestliže nemají ten smysl života, neví vlastně co s ním, tak potom buďme upřímní, to je jeden z důvodů, proč nám přibývá sebevražd mladých lidí. Že? A spotřebujeme ty depresiv a všechno.